my jam. She's still vibe, I'm vibing. One chance, trying to make her mine. I'm open. And I'm the only one invited. Hey, ty máš 4 čárky, já se půjčím, jo? Nemá! Čau, my tě vítáme u tohoto videa. A dneska tu máme už třetí díl prostě o novinkách, eventech, protože všechno, co se děje, Pokémon Go. No a dneska je toho fakt dost, a tak jsme to zhrnuli všechno do jednoho videa, aby to nebylo třeba 40 Pokémon info na YouTube, že byste tak měli ty videa, a shrneme teďka, co se děje nového a co bude se konat v Pokémonách, a teď shrneme do tohohle videa a tak. Ty nepodstatné eventy, co jsou, tak to neřešíme, ty mystery, no, bonus, weekly a podobně. Možná nikdy jindy, ale teďka ne. No. Takže, jako první tu máme v našem milovaném scénáři to, že nám 2.3., což bylo včera. Že nám 2.3. v raidech začal v pětkách objevovat Turnudus. Přesně tady tenhle. Což je elektrický Pokémon, takže bacha, aby vás to nekoplo. Jo, no fakt bacha, jo. Fakt jako střídy blesky, to jsem četla někde. A no, co budeme na něho skočit někdy muset. Mm. A bude tu teda s námi do konce března, to je 30. A tak už to vždycky začal. No. Už dneska už je, že můžeme na něj ještě dneska jít. Co stíhneme? To stíhneme. Tak zítra. A dalším je jakoby březnový research megast, který je vlastně za těch 7 dní plnění úkolů, každý den splníte a vám se tam přečte jedna známečka, či to co to je. Tak vlastně už dneska odkládám balíček na dalším, který. A v tomto balíčku byl doteďka, co to tam bylo? Jo. What? Jo. A od, co? Jsem to nestihl. Aha. Nevadí, já mám 3 nebo 4, tak ti možná jednoho dám. No a od 1. března, což je 2 dny zpátky, do 1. dubna bude v balíčkách Ferocid. To je takové zelené balíčko, tady můžete vidět. Jo, tak jako bochá, to nebylo april, že když to končí toho 1. aby tam nebylo třeba do konce života. Dále tu máme Team Go Rocket Takeover event, který začíná 6. března a končí nám 9. března. 10? Jo, myslím, že to je všechno, 10 do 10. Mohli stíhnout v tom pondělí. A to, co to je vůbec? No, pravda. se ptám, co to je, ano, vlastně se ani neví, co, o co přesně půjde, ale raketáci připlánují něco velkého. A bonusy budou nějaké? No, samozřejmě, že jo. A to bude konkrétně zvýšený spawn Dark Type a Poison Pokémonů. A zvýšený spawn Pokémona, který bude nějak souviset s raketákama, nevíme přesně jak. Hmm. No a v tom Wildu, když už se o něm bavíme, se taky bude spawnovat Absol, který může být shiny. A může tam být i Skorupy, který se, může se, být ten, teďka ten, nově, co? Ten se mi teďka vylíhl. A Skorupy může být taky shiny nově. A taky jeho evoluce Drapion, takže. Dál tu máme 4 special raid víkendy a půjde tam Darkrai. No a dál další víkend. Další víkend bude mít alternate formu Giratiny a to bude od 13. do 16. března. No a ten další víkend od 20. do 23. to bude Kobalion, což všichni známe. No a posledním bude od 27. do 30. března v raidech Lugia. Nevím, proč zrovna Lugia, která může veřet dlouho. Ne, ale bude. Já ji nemám třeba. No teď já jsem tradoval, takže mám. Tady máte. No a Ondro, ještě nám k tomu něco pověz. Ta hlavní věc.
všichni budou moc být shiny. Tady všichni máte shiny uhni, ať se tam jsou všichni. No jo, no. Tady máte všechny 4 shiny. Tak já si myslím, že je dobrý. No a dál už máme Mysterious Weekend Event. Co z ní zajímavé, že? Jo, to jo. No a kdy do kdy je? Půjď na to vůbec? No právě ten víkend, kdy bude Kobalion. Takže od 20. do 23. Pokud si dobře poslouchala, tak od 20. do 23. Prosím tě, to co mě máš? No právě. Tak a určitě tam budou nějaké bonusy, ne? No zase běž. Bude zvýšený spawn normal, fire, water, elektrika, ice type Pokémonů a taky bude dvakrát hatch stardust a dvakrát catch stardust. Takže zachycení Pokémona a zaběhnutí Pokémona z vajíčka. A já ti ještě doplním, že ve Vlajdu se bude spawnovat Ninkada, která bude moc být shiny čekaně, to už nebudu celý no, nově, říkat. Myslím, ne? Jo? Mm, já si myslím, že nebyla. Mm. A v pětkách, ve vajcích bude moc být... Taky Ninkada. Taky? Mm. To je taky Ninkada. A byly tam i dva kamarády. Jo. Nové, z páté generace, jsou nové. No i jací to jsou? Karablast a Shelmet. To je sranda, že když dva prodejdujete, tak je až můžete evolvovat. To je docela nasadek, když máte hodně dobrého Karablasta a třeba ten druhý má hrozně špatného Shelmeta, když to protradujete, ten Karablast se ještě sníží a ten Shelmet ještě víc, takže evolv nechcete. Takže radši si nechodím. Já šetřím candy. Pro mě to není tak těžký. No a v tomto videu posledním eventem, o kterém si povíme, je Psychic Spectral, který bude od 27. 30. března, což je v době, kdy budeme mít v Raidech Lugiu. No, což já určitě půjdu. Mhm, ty? Jo, tak já mám sice šeny, jo, tak půjdu. Mm, tak bychom mohli potom natočit ty raid weeky do jednoho videa, potom, že bychom to nějak zahrnuli. Co ty na to? Bohužel nenatočíme. Protože jak určitě víte, tak u 16. března je celé Česko v karanténě, takže nic. Nejde příště. A co tu máme dál? Máme tu dva nové Pokémony s evolucema. A jaké pak? Solosis a jeho evoluce. Duosion, nevím jak se čte, neukamujte. A Reyniclus? Da, přesně, tady jedna tři. A Gitta a její evoluce, Gotorita a Gotelli, Gotitela. Gotitela! No a tyto dva nové Pokémony budeme moct vylíhnout z 2 kilometrových vajíček a nově bude do hry přidán i Shiny Baltoy a jeho evoluce Clido a ty se budou asi taky spawnovat ve Valdu a prostě budou shiny. Mm. A jak tak koukám, tak to máme asi všechno už. No, to máme, a když na to uteklo, že? No. Tolik eventů a tak krátké video. No, a tohle máme pro tohle video všechno. Takže nezapomeňte dát like. Nezapomeňte dát odběr a hlavně zvoneček, ať vám neunikají videa, protože ta aktivita tady je fakt děsná. My se fakt jakože snažíme a ten výsledek prostě toho, jak vy na to reagujete, je fakt úplně minimální, jo. Na jednom videu, na tom nejnovější, na tom, jak tam mluvím o valentínském eventu, tam je stále jen jeden like a jedno zhlédnutí a to moje. Jo, z mojeho YouTube účtu. Co už, no, tak co už, no. Tak prosím, vy chcete tuto aktivitu zvýšit. No a co ještě můžu udělat vlastně? Dát follow na náš Instagram. Kde jsme aktivní. A aktivní jsme taky na Discordu, který máte dole v popisku. No a to je asi všechno, ne? Řekl bych, že? Tak čau!